HHC, kratom, ale i alkohol, marihuana nebo tabák. Jak poznáme, že jsme na něčem závislí? Co se v našem těle děje, když závislost vzniká a jaké může mít dopady? O tom všem vypráví v podcastu Stačí málo, který vám přináší Generali Česká pojišťovna, adiktolog Tomáš Jandáč, jehož specializací je dětská a dorostová adiktologie. Tomáši, vítejte. Dobrý den, děkuji za pozvání. My děkujeme, že jste přišel. Když bych vám řekla, začneme tak trošičku z ostra, že jsem si právě koupila pitlík bombonů z HHC, co byste mi na to řekl? Že jste skočila na lep distributorům, protože teď ho prodávají za slevněné ceny a využila jste jich akce, protože potřebují vyprodat své zásoby. To je první, co mě napadá k tomu. A co by mě tak mohlo asi zhruba čekat? Záleží, asi předpokládám na tom, jaký bombony by to bylo, kolik by jich bylo, a tedy. Jo, uh, co by vás čekalo? Uh, čekalo by vás to, že ten nástup uh, příznaků by byl pozvolný. Uh, Objevilo by se třeba kolem čtyř uh, hodin po požití. Mohla byste očekávat euforii a mohla byste očekávat, očekávat zlepšenou náladu a možná zpomalený uh, myšlení? A když byste si toho dala víc, tak byste mohla očekávat e, nějakou nouzu, což znamená, že by vám mohla být špatně od žaludku, mohla byste mít pocit na zvracení, mohla byste mít úzkosti a mohla byste mít taky problémy s vědomím, že byste o ní mohla přijít. Nějaká porucha by tam mohla přijít a mohla byste třeba omlít, nebo e, nějakým způsobem přijít o vědomí. Já se takhle ptám přímo na sebe, protože já jsem třeba nedávno četla článek o jedné mamince, která chtěla zjistit, co vlastně dělá kratom a vyzkoušela to sama na sobě. Co si tak myslíte tady, nemusí to být vloženě rodiče, ale o lidech, kteří se chtějí o tom přesvědčit sami, co na to říkáte jako adiktolog? <laughs> Každý máme své přístupy. <laughs> Myslím si, že to je jedna z možností, jak zjistit, jaké účinky mají ty látky, ale za sebe to nepovažuji za tu jedinou cestu. Já například jsem krotom nikdy neskusil ani HHC a spíš vycházím z nějakých jako svědectví svých pacientů a nebo i kolegů, kteří to zkusili. No tak uh, pojďme teďka k tomu kratomu, protože uh, jsme vlastně zmínili, co by se stalo, kdybych si dala HHC. A co by se stalo, kdybych si dala kratom? Zase by záleželo na dávce. Když byste si ho dala v menším množství, tak by působil, řekněme, stimulačně. Hmm. Uh, to znamená, že byste si cítila možná jako po deseti presech, espresech, uh, který byste si dala. Uh, mohla byste být taky euforická a možná byste necítila uh, bolest, uh, nějakou jako menší nebo střední bolest. Mm -hmm. Když byste si ho dala víc, tak už by měl tlumové účinky, sedativní, mm -hmm. byla byste pořád euforická a pořád byste necítila střední bolest. A co by se mi mohlo stát, že jsme u toho HHC skončili i s tím, uh, jaký tam můžou být negativní dopady, tak s tím kratomem je to podobné? To není podobné. <laughs> Co říkají klienti nebo pacienti, tak může přijít zase ta nouze. To tam zůstává, že vám může být nevolno, ale tady je to spíš z toho důvodu, že Kratom má docela ošklivou chuť. Není dobrý. Takže někteří klienti po něm zvrací. A uh, mohla byste být uh, spava, uh, zase by mohly přijít uh, nějaké úzkosti a uh, já jsem říkal, že spava, ale um, ono, byste byla unavená, ale třeba byste nemusela uh, moc spát, že uh -huh. by tam byla porucha toho spánku. Já jsem se takhle vlastně ptala i na tom zkoušení na sobě, kvůli tomu, že teď běží na české televizi seriál Edict, kde teda vlastně, který vznikl teda za spolupráce i s Českou asociací Pojišťoven. A kde vlastně studenti medicíny, to říkám správně, berou ty látky a zkouší to sami na sobě. A takže jsem se proto ptala, jak se vlastně vy k tomu stavíte. Um, jestli je to teda dobrá metoda, ale vlastně jsme došli k tomu, že úplně to není výborný nápad. A co si myslíte o tom, že se to takhle uh, ocitá ve veřejném prostoru? Tak, um, je to seriál o studentech adiktologie, což je na lékařský obor uh, na první lékařské fakultě. Uh, vzhledem k tomu, že tam sám učím, tak uh, mám nějaký kontakt uh, se studenty a rozhodně jim nedoporučujeme, aby zkoušeli uh, látky sami na sobě, uh, protože můžou zjistit, uh, jak ta látka funguje i jinějšíma způsobama. Uh, tak to je uh, první věc, uh, kterou bych k tomu chtěl říct. A ta druhá část otázky byla, uh, jak vnímám, že se dostává mm -hmm. adiktologie do veřejného prostoru? Ne tímto úplně směrem. adikt, spíš tím způsobem, jakým je tam zobrazovaná. Uh, já musím přiznat nějakou uměleckou... Uh, Umělecké vnímání toho seriálu. Tam já do toho nemůžu jít, protože Jasně. nejsem umělec a nejsem kritik. Každopádně je tam spousta nepřesností. Ať už jak probíhá studium adiktologie, a nebo jakým způsobem se ti lidé koukají na naše uživatele návykových na látek, protože to mm -hmm. docela stigmatizujícím způsobem a říkají jim tam. Um, označení, který vůbec nepoužíváme. Například, A... <laughs> kdyby někdo třeba to neviděl, tak jenom ať právě protože ta stigmatizace to mi přijde důležitý téma, hmm, tak uh, rozhodně svým klientům neříkáme feťák nebo smažka, hmm. uh, což jsou označení, uh, která tam padají. A ani se takhle uh, o našich klientech nebavíme při poradách uh, nebo tak. Tak to jsou takové ty největší výhrady. Další výhradou je, že závislost nevzniká při prvním užití návykové látky. Je tam nějaký jako větší proces co je pozitivního na tom seriálu, je, že přiznává, že ta závislost může mít nějaký svůj kořen. To znamená, že tam může být nějaká psychická obtíž nebo rozlada, kterou ten člověk si chce kompenzovat a zmírnit to svoje utrpení. Takže ta závislost má něco v tom jádru a není to o tom, jako, že chci zlobit nebo že se nudím, ale že to je komplexnější problém. Je to tam naznačený, ale Um, například léčba závislostí není taky, že bychom dokázali říct jednu formulku nebo zaspívat hmm. jednu píseň a problém by byl pryč. Ta léčba je dlouhodobá. Já se na to ptám i z toho důvodu, protože vy se zaměřujete na adolescenty a děti. A teď se tady popsal vlastně. Um, nebo naznačil, že to může být jako komplexnější, že ta závislost prostě nevzniká prvním užitím. Kdybychom se měli zeptat, v čem se třeba teda liší ta závislost dětí a mladých dospělých, nebo dospívajících a dospělých. Dá se to vůbec nějak odlišit? Uh, dá. Uh, já si vždycky pomáhám pediatrickým heslem, že dítě nebo mladiství není zmenšený dospělým. A u těch závislostí musíme brát v potaz to, že dítě nebo mladiství je v tom největším procesu zrání důležitých částí nervového systému. To znamená, že se mu vyvíjí frontální laloky, čelní laloky, jejichž centra jsou zodpovědná třeba za kontrolu a nebo za emoční management a nebo za nějaký sociální cítění nebo socializaci, což znamená nějaký bytí z vrstevníky nebo ve společnosti. To jsou centra, která se dost rapidně mění v tomto období a nejsou vyvinutá. A oni jsou, ona jsou důležitá i co se týče závislostí. Mm -hmm. jo. Tak to je jeden z těch problémů, respektive těch faktorů, který ovlivňuje tu dětskou adiktologii nebo adolescentní. A další faktor je, že možná jste někdy slyšela dítě, respektive adolescenta, že říká: Já se nudím, nebo to je otrava. A my už víme, čím to tak jako může být. <laughs> Na scénu přichází dopamin, což je neurotransmiter, který je velmi důležitý v závislostech. Um, jedno jeho centrum nebo část se jmenuje Centrum odměny uh, v mozku, uh, který je hodně zavzatý do závislostí. Um, uplatňuje se tak, um, že my ho využíváme i fyziologicky. To znamená, že je důležitý pro um, přežití rodů a dopomně jako jedince. Proto se dopamin vyplavuje například, když se žíznivá a napijete se, nebo když jste hladová a najíte se. Abych si jako zapamatovala, že to je dobrý. Uh, spíš, uh, že je to seeking factor, uh, že vyhledáváte tu potravu uh, nebo pití. Uh -huh. Ale vlastně jste to řekla dobře. Uh, vyplavuje se například taky po sexu, uh -huh. což jste udělala něco pro... Uh, pro udržení rodu mm -hmm. vlastně. Takže jste odměněná tím dopaminem a přichází dobrý pocit. Dopamin se bohužel ale vyplavuje i při užití návykové látky. A to v daleko větším množství, než třeba při tom jídle nebo pití. A ta odměna je úplně fantastická pro toho člověka. Proto je pak jako nabuzený vyhledávat látky a nebo užívání těch látek. Já jsem měla totiž další otázku, která byla vlastně o tom, co se děje z biologické podstaty věci, když vzniká závislost, ale vy jste na to vlastně teď částečně odpověděl, případně jestli to chcete nějak doplnit. Já to doplním a vlastně to stáhnu i na tu dětskou populaci. Um, tohle to je nějaký jako základ závislosti a bavíme se o centru odměny. Ale my teď začínáme zjišťovat, že na to centrum odměny jsou navázané další neuronální dráhy. A zase nebudu říkat úplně neznámá jména, jako je serotonin anebo endorfíny. A zase, abych to vysvětlil. Když se napijete nebo najíte, tak je to navázený na serotonin a znamená to, že vy máte silný prožitek toho, co jste udělala. A nebo i pomilování, máte prožitek toho, že k tomu došlo a nějak to jako odchází. A to je to fyziologické, že tam ještě je ten prožitek tady a teď a užívám si mm -hmm. že to, že to bylo. Bohužel při užívání návykových látek ten serotoninový komplex není tak oslovený a nezapíná se, takže tam nedochází k tomu prožitku tady a teď. A protože není oslovený ten prožitek tady a teď natolik, tak tam přichází hned ta fáze seeking, což znamená vyhledávání, a ten jedinec potřebuje zase novou látku. Tím pádem opakuje to svoje chování. A máme odpověď, proč třeba lidi ztrácejí kontrolu, mm. protože si potřebují dát dalšího panáka. Nestačí ten jeden, ale jdou po dalším, a pak dalším, a pak dalším, až jsou třeba opilí a leží pod stolem. A teď, jak je to u těch adolescentů, ten dopamin a ta nuda, je to o tom, že my máme nějakou úroveň dopaminu a v běžném životě a při té odměně se nám vyplaví. Bohužel u těch adolescentů je ta koncentrace dopaminu nižší. Tím pádem oni zažívají pocity nudy anebo otrávenosti, protože jsou nabuzený k tomu, aby vyhledávali nějaké nové cesty, aby se jim vyplavil dopamin. Takže oni jsou v normálním stavu více znudění než my a přitom, když vyhledají nové dobrodružství, tak jsou více odměněni než my. Proto se rizikový chování, je to jedno z, jeden z těch důvodů, vyskytuje zejména u těch adolescentů. To je strašně zajímavý. Mně u toho napadalo hrozně <sík> moc věcí. jedna z nich je teda, že vy jste použil termín, pokud užijou návykovou látku, ale Myslíme teda návykovou látkou vždycky to, že musí teda užít nějakou, ať už je legální nebo nelegální, ale vyloženě látku. No, protože já vím, že vy se hodně i zaměřujete na závislost na digitálních technologiích u těch adolescentů. Tak je to to stejný, nebo se to bere jinak? Ten, teď se bavíme o tom biologickém procesu. Um, zkratce můžu odpovědět, že to je podobný. Uh, vlastně se um, oslovuje centrum dopaminu a um, když uh, třeba nazbíráte uh, followery uh, nebo nějaký lajky um, nebo vyhrajete další postup uh, ve hře, tak jste odměněný uh, dopaminem. Uh, dokonce tohleto znají i vývojáři her, kteří... Uh, dávají do her uh, různý lootboxy, což znamená uh, krabice s nějakým překvapením. A oni mají přesně vypočítaný, kolikrát uh, v tom lootboxu musí uh, být uh, něco, co toho uh, uživatele fakt jako zajímá, mm -hmm. ale že tam musí být určitý procento, kdy tam je něco, co je za stolik nezajímá. Protože když by tam bylo pokaždý to samý a pokaždý by tam bylo něco, co potřebují, uh, tak by se ten dopamin tolik uh, nevyplouval. Ale vzhledem tomu, že oni vidí, že nikdy to tam je a nikdy není, tak když to tam není, tak OK, no, tak jsem ztratil nějaký peníze, který jsem do toho vložil, ale když to za mě tak ten dopamin se um, vyplaví. A když by to tam bylo pokaždý, tak ten dopamin už se pak přestane uh, vyplavovat, protože dopamin je neurotransmitter, který nás nutí hledat nové cesty. Mm -hmm. A když už víme, jaká ta cesta je, jako tak že už je zábavný. to takový, takový uh, samý, tak už to není tak zábavný a už nás tak jako nemotivuje. Já teď přemýšlím, že jako by bylo fakt super, kdyby se třeba tohle využívalo ve školství, jo? že by někdo udělal tak jako zábavnou výuku, že by to po každý bylo něco jiného, místo toho, aby to bylo v těch videohrách. Ano a nebo by to bylo v videohrách, ale jako vzdělávacích. Uh, myslím si, že se to využívá. Jo? Mm -hmm. Ale možná si nebevíme o českém školství. <laughs> Dobře, to je na jiný rozhovor. My jsme se bavili o tom, jak se to liší uh, ty závislosti u dospělých a adolescentů a... Ale nebavili jsme se o tom, jak se liší ta léčba. Protože vlastně z toho, jak jsi to popsal, tak mi přijde, že by to asi muselo být i trochu složitější. Protože tím, že ten člověk se víc jako nudí, tak ho složitěji jako přesvědčím k tomu, aby se nenudil. Nebo jak to teda vlastně um, Vlastně jste oslovila uh, hodně zajímavou věc a samozřejmě v té léčbě musíme jít potom. Uh, jak to, co bereme uh, tomu klientovi nebo pacientovi, což je třeba to užívání návykové látky nebo um, ten digitální svět, tak jak můžeme nahradit um, v tom našem fyzickém světě. Mm -hmm. Protože my mu, um, tomu dotyčnímu, opravdu bereme něco, co miluje, uh, k čemu cítí lásku, a když by to bylo jenom o tom, že mu nakážeme to uh, nemít, tak ho ztrásíme, protože do takové léčby by rozhodně nechtěl jít. Takže my to nič musíme nahradit. A teď čím to nahrazujeme? Jedna z těch věcí je například vztah s arytologem nebo s terapeutem. Myslím tím terapeutický vztah. Že jdeme potom, abychom mu mohli být nějakou oporou a aby z nás něco získával, aby jsme ho nějakým způsobem zaujali a aby byl motivovaný k tomu k nám chodit a trávil s náma čas a rád. Další věcí je, že hledáme aktivity, který by mohl mít, to znamená třeba nějaký jako adrenalinový nebo sportovní, nebo že začne dělat takovou adrenalinovou záležitost, jako je seznamování se s druhým pohlavím, nebo mm -hmm. se stejným pohlavím, to záleží na sexualitě. Taky toto jako řešíme s našimi pacienty, že se učíme třeba randit. A to je jedna z těch složek, a to může být individuální práce a my říkáme arktologická péče a s nějakými psychoterapeutickými nástroji. Takže opravdu jako sezení psychoterapeutický. A to je jenom jedna složka těch těch léčby. Druhá složka je psychiatrická, protože často jsou zapotřebí nějaké farmakologické intervence. Což znamená, že ten pacient má předepsanou nějakou léčbu, ať už třeba na úzkostní poruchy, nebo na ADHD, nebo afektivní poruchy, jako jsou depresivní stavy a tak dále. Mm, zase mě opět k tomu napadlo strašně moc věcí. A je to něco, co prostě přinesly nové technologie, anebo jde to ruku v ruce Myslím si, že um, ta otázka má složitější odpověď, uh, protože musíme rozklíčovat, uh, co se to vlastně stalo. Uh, když jste zmínila dobu například před těmi 15-20 lety a na to, uh, jestli byla stejná prevalence nebo stejný výskyt ADHD, uh, těžko se například. to. Těžko se to odhaduje, vzhledem k tomu, že třeba byla trošku jiná diagnostika ADHD, respektive důraz na tu diagnostiku, že bylo hodně poddiagnostikované. To znamená, že nebylo tak často označené u těch lidí. Takže my, když se koukneme na data, tak zjistíme, že těch diagnost nebylo dáno tolik z ADHD, ale bohužel nám to neříká, jestli skutečně to ADHD nebylo tolik v populaci. Mm -hmm. Jo, protože když když vzpomenu na své dětství, tak vzhledem k tomu, v jaké koncentraci byl pervitin u nás ve městě a jak víme, že pervitin souvisí s ADHD, tak si dokážu představit, že ADHD u nás ve městě mohlo být docela častým onemocněním u těch dětí, protože ta prevalence pervitinu a jeho užívání u nás ve městě byla docela velká. Dá se, protože se tady bavíme o kratomu, v digitálních závislostech, o HHC um, a kromě těch digitálních závislostí, tak to ale nejsou nové věci, jako to HHC nebo kratom, ale vlastně za poslední, já nevím, rok, rok a půl se začala, uh, kdybychom si vyjeli nějakou zmínku, jak třeba v mediálním prostoru, to hodně násobit, uh, takže dostali určitou pozornost, takže se do té populace nějak dostali. Uh, je jak se vlastně děje, že se že přichází jako, když to označím jako nové návykové látky, nebo že se takhle jako začnou objevovat a je to něco, co se dá vysledovat třeba ze zahraničí a brát to jako nějakou prevenci? Dobře, um, já tu otázku rozdělím uh, na dvě. Uh, nejdřív vezmu, uh, jak se to dostává na trh a pak se koukneme na zahraničí. Protože oboje je zajímavý. <laughs> um, mm, První a hlavní slovo má distribuce. To znamená, že prodejce potřebuje vydělat a potřebuje odhalit, jaké látky můžou jít na trh a aby byl v šedé ekonomice. To znamená, aby na něho nebyla stažena nějaká legislativní opatření a tak dále. Tak si představme toho prodejce, který má portfolio nějakých látek a teď vyzobává z těch látek, které jsou psychoaktivní a budou pro uživatele nějakým způsobem atraktivní a které by mohl přinést na ten trh. Tak, když jsme u Kratomu, tak Kratom je v užívání um, mezi lidma, snad co je lidstvo lidstvem. Prostě mm -hmm. je to dlouhodobá uh, látka. Akorát, že kulturně je zasazená někam do -Východní Ázie. Byla objevena distributorama a šla do Evropy. Um, prostě jsem byla nějakým způsobem uh, přijatá. A bavíme se o roku 2012-2013, kdy jsou první záchyty v České republice. Ale bylo všude ekonomice, takže Národní monitorovací centrála um, nebo Národní protidrogová centrála ho monitorovala, ale nepotřebovala s ním nic dělat, protože to byla niše, nějaká kulturní scéna, která ho užívala, nebyl s tím zase takový problém a taky jako se to jenom monitorovalo. Ale když přišla pandemická doba, tak se stalo to, že díleři a distribuce jiných návykových látek byla omezená, protože byl omezený kontakt, ale Kratom se dal distribuovat třeba pomocí ano. automatu nebo online. Jo? Takže toho využili obchodníci, začali cílit na tu populaci a Kratom s, nám s prodejem se strašně navýšil a takhle se dostala na trh. Takže to je látka, která je v podstatě hodně stará. Když se bavíme o, o HHC, tak HHC je v maruhaně fyziologicky nějakým způsobem přítomné, ale ve strašně malé koncentraci. Ale prodejce zjistil, že je psychoaktivní a potřeboval ho nějak dostat na trh a potřeboval ho dostat zase v té nějaké legální formě. Takže se zjistilo, že se dá vyrábět z hempu, což je nízkopotentní marihuana. Je tam málo THC, takže je volně dostupná na trhu. Takže z té marihuany se začalo vyrábět HHC. Je to trošku složitější, mm -hmm. ale jenom to nějak jako dovysvětluju. A um, takhle se dostalo na trh HHC. Takže um, možná to není úplně nová uh, látka, ale, um, ale vlastně jo, protože uh, třeba uh, na uh, včasném záchytu Evropského monitorovacího centra je od nějakého roku 2022, uh, což je strašně krátká doba a to užívání narostlo docela velkým způsobem. A u toho kratomu jsme si řekli, že v podstatě to asi tomu hodně pomohla pandemie. Mm -hmm. Ale u toho HHC, podle těch dat, které jste teď zmínil, tak to asi nemá s pandemí takovou souvislost. Uh, možná nepřímo, protože se využilo těch uh, automatů, které se um, oskoušely a osvědčily při prodávání kratomu. Uh, takže to šlo uh, ruku v ruce s CBD, Maty. Mm -hmm. A, a s různými obchody, kde se prodává CBD a mohlo se tam distribuovat HHC. Já osobně to mám trochu s pandemí, s pandemí spojeno, ale vlastně jenom s tím výskytem, že jsme to začali poprvé nějak jako zachytávat, že se tady uhum. začíná objevovat HHC. Pojďme teďka k té uh, legalizaci, nebo spíš... Uh, Ilegalizaci <laughs> a celé té otázce toho, jak by se to uh, ideálně třeba legislativně mohlo řešit. Já se nejdřív chci zeptat na to, protože jsem se dočetla v rámci přípravy, že je vlastně legální prodávat uh, kratom nebo uh, HHC online například, nebo přesně tak v těch automatech, i z toho důvodu, že je to definováno jako jakési sběratelské předměty. Uh, jak je tohle to možný <laughs> Nově objevující se látky většinou vypadávají z legislativního rámce a vlastně úředníci stojí před otázkou, kam ho zařadit a tohodle distributoři můžou využívat. Protože máme na jednou látku na trhu, která neodpovídá potravině, ale neodpovídá ani seznamu zakázaných látek, který je dán vyhláškou a najednou nám začíná propadat sítem a my mluvíme o předmětech, které se někdy jako nazývají jako zběratelské a tak dále, protože se do jinakší škatulky nevejdou. Distributor tím pádem není nějak omezený například v tom, jak tu látku zabalit a nebo jakým způsobem ji prodávat, protože on tam dá jenom označení, že to není doporučeno k přímé spotřebě. To je tak jako jediný, co si můžeme dočíst. A vzhledem k tomu, že není omezený v tom, v tom obalu, tak ty obaly můžou být třeba velmi atraktivní pro děti. Hmm. Můžou tam být taky jako kartonové obrázky nebo mají vychytané barvy, které jsou keči pro děti a pro adolescenty, takže třeba modrá, svítivě modrá nebo růžová a tak dále. Mm. Takže to hrozně zaujíme ty děti. A ten výrobce, protože vypadává ze všech možných kategorií, tak není v tomto omezený. Ani vlastně jakoby, že tam nemusí být přesně, já nevím, když si například kupuju alkohol, kde musí být nějaký age gate nebo nějaký varování, tak jako tohle všechno je díky tomu vlastně obcházeno. No a teď, co by se teda mělo stát? A proč se to nestalo? Mm -hmm. um, a teď jsme před otázkou, co by se mělo stát, respektive um, co my, jako odborníci, vnímáme um, jako tu nejefektivnější um, cestu, jak nakládat s těmito látkami. Mm -hmm. um, koukáme se na zahraniční studie i na naše studie. A jsme před rozhodnutím buď absolutně zaká, zakázat a jít s tou represivní cestou. A my říkáme, bohužel není tou nejefektivnější, protože se potkáváme s tím, že užívání v populaci se tolik nesnižuje, zvyšuje se kriminalita, která je s tím spojená, takže výdaje, výdaje na soudní systém a na všechny další věci. A tohle třeba, když se podíváte, já nevím, třeba na marihuanu nebo na nějakou jako podobnou látku, jo? že vidíte, že pokud se v nějakém státě třeba zakázala, tak potom to vedlo jako ke zvýšení kriminality? Uh, můžeme kouknout na marihuanu, ale možná ještě lepším uh, příkladem a my uh, často rádi opakujeme, je prohybice ve Spojených státech mm -hmm. uh, ve 20. letech. Co se tam stalo? Uh, mm -hmm. Byl zakázený uh, alkohol, um, Protože si mysleli všichni, že to je ta nejlepší cesta, ale užívání alkoholu v podstatě zůstalo, ale vešlo vlastně v černý trh a naopak pomohlo k rozvoji mafie a dalších organizací, které prorostly do politického systému a Spojené státy se z toho dostávají do teď. V podstatě to, co to všechno způsobilo. Takže například prohibice alkoholu je krásným příkladem ve Spojených státech. A my zjišťujeme i na tomto příkladu, že to není efektivní. To, co už si málo třeba uvědomuje veřejnost, co znamená zákaz, znamená taky to, že ta látka zůstává na trhu, i když na černém trhu, ale my začínáme ztrácet kontrolu nad tou látkou. To znamená, že ona je distribuována, ale my nevíme, s jakými různými, například příměsemi. Mm -hmm. To se setkáváme teď i u Kratomu, protože on z té kontroly taky vypadává z jiného důvodu. Ale my nevíme, jaké tam jsou třeba těžké kovy nebo pesticidy, nebo jaká je tam vlastně koncentrace toho alkaloidu, mm -hmm. mitrogeninu, který je pro nás důležitý. A tohle se stane s látkou, kterou zakážete, protože pro vás, jako pro úředníka, který to rozhoduje, tak najednou ta látka přestane existovat, protože jste ji zakázala. Tím pádem ji ani nekontrolujete, protože není určená ke spotřebě. <laughs> Takže. Ale my víme, že na tom trhu zůstává, ale nevíme v jaké kvalitě a kolik lidí užívá, nebo to dokážeme odhadnout, ale nějak to jako zvyšuje ty rizika toho užívání. Na druhou stranu, pokud něco neoznačím za nelegální nebo pokud to nezakážu, tak potom třeba, když jsem, já nevím, rodič a zjistím, že moje dítě bere kratom, uh, tak si řeknu, no tak, jako, asi to není úplně, jak kdyby si dělal kakao, ale jako nelegální to není, tak co mu to může hroznýho udělat? Takže jaká je teda ta cesta podle uh -huh. adiktologů? Uh -huh. uh, já myslím, že jste um, vystihla jedno důležitý téma, a který bude souviset s tou mojí odpovědí. Um, mluvila jste o nějakém psychologickém efektu, když uh, to není zakázaný, tak je to třeba bezpečný. Mm -hmm. jo. S tím hodně zachází i naši pacienti. Když to přece není zakázaný, tak to nemůže být tak hrozný. A my říkáme, protože já jsem vám předestřel, že úplný zákaz není ta nejefektivnější cesta, tak říkáme, ale chceme to mít nějak regulovaný, tak říkáme, že potřebujeme regulaci. A dokonce k tomu i vzniká nástroj, který by to mohl upevnit a je to legislativní opatření, který nazýváme psychomodulační látky. Uh, a to znamená, že uh, látky jako kratom nebo HHC nebo HHCP a THCP, a mohl bych tady jmenovat 42 syntetických kanabinoidů, Tolik? který, se, mm, který <laughs> už se objevují na trhu, uh, tak uh, uh, by se mohly dostat do seznamu psychomodulačních látek. Uh, ten proces je tam docela zkrácený oproti vyhlášce, která zakazuje ty látky. A regulace by byla taková, že by bylo zakázáno, aby se dostávaly ty látky k dětem nebo k mladistvím. Aby byly prodávány jenom ve specializovaných obchodech. Ty obchody, že nemůžou být třeba blízko škol a nebo blízko restaurací. Můžou ty obchody být zavřené, otevřené třeba jenom do sedmi. Protože víme, že když se člověk napije, tak by mohl mít větší chuť na to si to něco takového koupit. Můžeme regulovat i jak vypadá to balení. Že už to nebude tak atraktivní pro děti, ale bude třeba nějak jako nudnější, nebo něco v tom smyslu. Na tom bolu taky můžou být vyjádřená rizika toho užívání mm -hmm. nebo riziko závislosti. Můžeme ale taky kontrolovat ten obsah uh, té látky a můžeme taky ovlivňovat uh, marketing a reklamu. A to tak, že uh, nebude uh, Třeba v prostředcích veřejné dopravy, ale můžeme taky cílit na influencery, které, kteří jsou hodně důležitý pro mladistvé a mladé dospělé. Takže tam to můžeme jako regulovat, že nebude možná reklama přes influencery a tak dále. Takže tohle by měly zaopatřovat psychomodulační látky. Mm -hmm. Je to za mě efektivní a skvělý nástroj. Bohužel. Nějaké prosazení do systému trvá hrozně dlouho. A nám bylo slíbeno, že bude třeba před rokem, a máme rok potom, co mělo platit, a pořád ještě neplatí. Dobře, asi nebudeme tady mít prostor na to řešit, proč to tak je, hmm. a, ale mě tam trklo ještě něco a to, jak jste zmínil ty influencery. A ono to vlastně souvisí s mojí otázkou ohledně toho, co teda dělat, aby se to nestalo. Aby pokud jsem, já nevím, v pozici teď to asi nejvíc vztahuju na tu cílovou skupinu těch, těch rodičů, tak já si představuju, že jsou nějaké jako tři složky, které to můžou ovlivnit, když to hodně zjednoduším, což je nějaký instituce typu škola nebo nějaký vzdělávací instituce, potom rodina a blízké okolí. Tak když bych to takhle rozdělila na ty tři, možná mě klidně ještě nějaké oblasti tam doplníte, tak protože, jak jste zmínil ty influencery, tak já jsem si přesně říká tak proč někdo třeba neudělá nějakou jako kampaň, kde by influencery naopak informovali o tom, že je tohle prostě jako špatně a já vím, že teďka možná se to nějakým způsobem začalo řešit a přednedávno něco takového slyšela, ale, ale nechám vám teď prostor. Jsem to nechala tak otevřený tu ta otázku, ať si, ať si to můžete pojmout ze široka. Uh, já jsem byl úplně nadšený z toho, jak jste uh, označila ty tři oblasti, protože jsem si říkal, um, jestli jste náhodou nestudovala aspoň nějaký semestr diktologii, protože ne. jste ty oblasti um, označila v podstatě ne. správně, um, protože to je rodina, instituce, jako je škola a řekněme komunita a společnost. Um, jsou to ty tři hlavní věci. Bavíme se o prevenci a posilování protektivních faktorů před tím, aby se projevilo nějaké rizikové chování anebo závislost posléze. Je to hodně široké téma a vždycky se dá stáhnout na tu oblast. Ale protože si dokážu představit, že to poslouchají rodiče nebo prarodiče, tak bych se věnoval třeba protektivním faktorům v rodině a co posilovat. Um, a za mě je to um, ten základ um, rodičovská vřelost, která je um, delegovaná tomu dítěti. To znamená um, zájem o dítě um, už od dětství. A ten zájem si můžete představit tak, jako že se doptáváte, jak se máš, co bylo ve školce k obědu, co bylo ve škole k obědu a s kým jsi byl na tom obědě a o čem jste se bavili a bylo to příjemný nebo nepohádal se a tak dále. Takže fakt zájem. Já se to s rodičima i učím, protože si myslí, že zájem je, co bylo ve škole, co si dostal za známky a konec. Ale tohle to není ten pravý zájem, který já mám na mysli. Myslím ten vřelej zájem. A druhá důležitá složka je mm, vyvolání nějakého bezpečí v tom dítěti. A to děláme tak, že od malička tomu dítěti dáváme řád. A, a nějaký pravidla. A, protože se rodíme do um, širého nebezpečného světa a my potřebujeme to dítě nějak strukturovat. A, hmm. Ne, nerodí se s tou osobností, ale my ji potřebujeme vystrukturovat. Což znamená, že mu um, říkáme, můžeš až nakonec konec tohoto stolu, ale dál už ne. Tam už by si spadnul. A tohle to děláme um, v té výchově. Ale musíme mít jasně daná pravidla a jasně je dodržovat. Neznamená to, že bych podporoval autoritativní styly, ale mm. je na nás jako na rodičích a možná víc ještě na těch otcích, aby jsme dávali laskavým způsobem na jeho až pod sud ano, ale dál už ne. Protože to v tom dítěti vyvolává bezpečí. Takže to jsou dva takové základní pilíře těch protektivních faktorů. Pak je to samozřejmě například komunikace, nebo jak my se chováme před tím dítětem, jestli máme nějaké partnerské nesoulady s manželkou a jak to vypadá u nás doma. Nebo že když potřebujeme se srovnat s nějakou emocí, jestli to vyřešíme tak, jako že se napijeme panáka nějakého alkoholu, anebo jestli to vyřešíme jinak, protože to, jak trávíme emoce, s tím se narodíme, ale to se učíme a z začátku se to učíme od těch rodičů, takže to, to je hrozně důležité. Mm -hmm. A to jsme pořád ty uh, rodiny. Škola má uh, taky zásadní uh, nástroje pro to, uh, jak s tím, tím zacházet a té primární prevence. Jsou to programy primární prevence, které v současné době už jsou uh, na vysoké úrovni a jsou kvalitní. A tam se vracím k vaší otázce, nejsou už položený tak, že by stačilo zastrašování mm -hmm. nebo nějaký wow efekt, anebo nějaká kampaň. Ta primární prevence už je dělaná dlouhodobě na opakovaných vstupech těch lektorů primární prevence do škol a už se nebavíme o tom, co nesmíme, protože když vám řeknu, už nesmíš kouřit, tak vy mi řeknete, no a dobře, a jak to mám udělat? A my tu primární prevenci říkáme, um, bylo by dobrý, kdybys nekouřila a tohle to ti nabízíme za to. Můžeš chodit třeba s kamarádkama ven a můžeš s nimi komunikovat takhle. Můžete si udělat ostrov nějaký a tam si tak jako se skládat věci a různě si s nima hrajete a tak dále. Podporujete jejich komunikaci a um, jejich vztahy. Takže to se bavíme o primární prevenci a opravdu um, Vlastně škola na to má prostředky a může volit tuto primární prevenci, ale není to o negativních kampaních a zastrašování, protože víme, že tohle to nefunguje. A je to něco, co nefunguje zejména u adolescentů, protože nikdy opakujeme, že informovanost je důležitá, ale adolescent na to neslyší, protože on je úplně přirozeně, nastavený na to, že musí vyhledávat dobrodružství, takže on ví, že nějakou akcí, uh, on ví, že nějakou akcí uh, způsobí nějaký dopady uh, svého chování, že se něco stane, nebo může mm -hmm. se stát, ale přesto do té akce jde, protože on je programovaný na to, aby tu akci udělal, protože to je nějaký nový dobrodružství a ty rizika, i když o nich ví, tak je eliminuje, jakože je tak jako odhazuje pryč. Prostě ta informovanost u něho neplatí. On ví, že když vypije litr vodky, takže to s ním něco udělá, že se může otrávit, ale stejně do toho půjde. My dospělí už ne, protože my už jsme v inačší vývojové fázi, co se týče nervového systému. Takže co mu jako já mám říct, tak když nevypiješ litr vodky, tak prostě místo toho si můžeš jít, já nevím, s kamušem a prostě tady pokecat do parku. Jakoby já si představuju, jak to potom fakt reálně vypadá, co je jako fakt dobrou náhradou tady toho dobrodružství vypítí litru vodky. Protože se snažím přesně i představit si, jaký to bylo, když já jsem byla v tom věku a přesně vím, co bych si už v hlavě představovala, kdybyste mi řekl, že místo toho se můžu bavit s kamarádama. Jako. To by mě asi neoslovilo. Jo, jo, já jsem to, um, a to já jsem to hodně, uh, hodně zjednodušil, ale vlastně uh, ty programy uh, jdou po nějakém uh, zážitku a já jsem byl hodně v uvažování, uh, třeba pátý třídy nebo čtvrtý třídy, když jsem uh, říkal ten příklad. Um, ale samozřejmě s těma adolescenty už jdete do nějakého rizika, takže se bavíte třeba o urbexu uh, nebo uh, objevování uh, starých staveb <laughs> opuštěných uh, a i tam prolejzat. Samozřejmě to taky nebezpečné, ale <laughs> prostě uh, třeba oslovujete uh, tohleto. Uh, tak jdete možná po takových zážitcích. A je dobrý, když se na to přichází sami. Vy je vlastně jako vedete nějakou cestou, co by je mohlo bavit. A nesměřujete je k tomu užívání, třeba návykových látek, ale směřujete je jiným směrem, ale oni si na to přijdou sami. Uh -huh. Oni objevují to dobrodružství. Vy nepřijdete s tím programem tak, jako že už máte něco nalajnovaného, ale tak, jako je Postupně. provádíte. Uh -huh. Když uh, se dostanu teďka od těch dětí k dospělým, mm -hmm. uh, tak uh, jak vlastně člověk pozná, že je na něčem závislý? To je dobrá otázka, protože nejčastěji to uh, možná pozná dřív to okolí. Mm -hmm. uh, my tomu říkáme náhled uh, na to naše chování a ten náhled uh, často mývají dřív uh, ostatní než my samotní. Myslím, že závislost nebo rizikové chování v této oblasti si uvědomujeme ve chvíli, kdy nám začíná zasahovat do života. A to můžeme spozorovat úplně jednoduše. Začíná se nám ovlivňovat vztahy. To může být tak, jako že třeba v partnerském životě slýcháme nějaké reflexe nebo odezvy na to, jak třeba užíváme alkohol nebo cokoliv jiného. Nebo to můžeme spozorovat na, to, na tom, že už nemáme tolik času na své blízké přátele nebo rodinu, tak jak jsme byli zvyklí, protože ten čas už trávíme s tou návykovou látkou. Můžeme taky pozorovat, že ztrácíme kontrolu, že už si nemůžeme říct, že si dáme jenom jednoho panáka nebo jedno pivo, ale už se musíme opít do nějakého stádia. Už, mm -hmm. už to není tak jako um, takové to třeba naše běžné pití, to, co jsme zažívali předtím. A nebo můžeme začínat mít problémy v práci, to znamená, jako, že třeba zaspáváme, nebo že se cítíme špatně v práci kvůli tomu, že jsme něco užívali, nebo tak. Nebo do toho dáváme víc peněz, než jsme chtěli. A nebo už máme i nějaké zdravotní důsledky. To je vlastně jeden z nejčastějších důvodů, kdy to tak jako lidi trkne. Že se začíná objevovat nějaký zdravotní problém, který je spojený s užíváním návykových látek. To jsou ty asi nejčastější důvody, kdy si lidi začnou říkat, že je něco špatně. A v momentě, kdy si začnou teda říkat, že je něco špatně, myslíte, že mají většinou jako, nebo vidíte, že mají většinou sílu s tím ještě sami něco udělat? Nebo kde je ta hranice toho, kdy už fakt je jako dobrý vyhledat nějakou terapeutickou třeba pomoc, nebo jakoukoliv jinou pomoc? Hmm. Já bych řekl, že na místě vyhledat tu pomoc poradenství adiktologický anebo adiktologickou terapii kdykoliv, kdy ten problém začínáme evidovat. Protože my nepracujeme jenom už s rozvinutou závislostí. My už jsme se posunuli a už to není jako dřív, že jsme čekali, až ten člověk třeba padne na svoje dno. Hmm. Ale začínáme intervenovat nebo nějak jako cílit tu terapii v dřívějších stádiích, Proto se často bavím o rizikovém chování. Um, takže já bych byl pro, aby ten člověk vyhledal pomoc, uh, kdykoliv, kdy už uh, vidí nějaký problém. Uh, vidíme to například u kuřáků, že spousta lidí uh, říká, že by chtěla přestat kouřit, ale nedaří se jim to. A já se jich ptám, a kolikrát jste proto uh, oslovili nějakého, uh, nějakého profesionála, uh, nějakou pomoc? A oni řeknou, no já jsem to zkoušel nebo zkoušela sám a třikrát, pětkrát, desetkrát mi to nevyšlo. A já říkám, no já se nedivím, protože to je strašně těžký přestat kouřit. My jsme tady probrali teda vlastně, co by člověk mohl dělat, jak rozpoznat závislost u sebe, na koho se potom má obrátit. Probrali jsme i nějakou jako prevenci rodiče z pohledu, nebo z pohledu rodiče, jak pomoct těm dětem. Ale obecně mě vlastně pořád to vrací k takové otázce a to je to, že mně vždycky přijde, že ta závislost je jakousi, um, ať už je to na čemkoliv, formou uniku z ničeho, jako by z nějakého reálného prožívání, reálného světa. Uh, tak uh, je to je nějaká zdravá forma uniku, nebo je to můj, jako hypotéza špatná, nebo je to hypotéza správná, a jestli je správná, tak je nějaká jako zdravá forma uniku. A jak ji kontrolovat, aby se vlastně jako nepřeklenula v tu závislost? Mm. Já myslím, že váš pojem únik uh, uh že závislost je únikem, je vlastně správný. Protože tak, jak já vnímám závislost, tak je to vlastně jako projev něčeho, co je zatím. Že máme jako různý kořeny závislosti. Často to bývá nějaký duševní onemocnění, duševní porucha, anebo nějaká jako strast, se kterou si nevíme rady a šáhneme po tom, co máme po ruce, aby jsme ulevili od toho našeho trápení. Nikdo nechceme trpět. Takže Uh, uh, ta závislost vlastně jako vzniká na tom, že uh, si chceme zbavit uh, toho trápení. A když to trápení je větší a my opakujeme to chování, abychom se to uh, zbavili, tak se může závislost rozvinout. Uh, O jádrech závislosti bychom se mohli bavit asi dlouho, ale ta otázka směřovala spíš k tomu, jestli nějaký zdravý únik. Mm -hmm. a, a myslím si, že jo, protože <laughs> ne všichni na tom, tom světě jsou závislí na návykových látkách nebo digitálních technologiích. A ty úniky uh, jsou, uh, je to například. Uh, nějaký jako zdravý zpracovávání svých emocí. Někdo to dělá třeba pomocí sportu, cvičení, někdo pomocí relaxace, meditace, někdo miluje umění, někdo miluje dívat se na sportovní utkání a nějak to tam jako projevovat. Takže to bych možná označil za ty zdravé způsoby, jak s tím nakládat a jak nakládat sám sebo se sebou. Vlastně věnovat se takzvaný introspekci, což znamená pověnovat se tomu, kdo jsem, jaký mám potřeby a jak je na tomhle tom světě můžu nasytit a co k tomu nějak jako potřebu a co vyhodnotím, jako, že je zdravý a pro mě prospěšný. Když to vztáhnu přímo k vám, uh, protože si představuju, jako, že vy ten únik asi potřebujete hodně, protože kdybych já si představila, že takhle poslouchám příběhy, uh, zvláště jako mladistvích, tak by mě to asi, asi, jako hodně trápilo, třeba takhle ve svém osobním životě. Bych nevím, jestli bych to dokázala oddělit. Uh, tak jaký jsou vaše zdraví úniky? Já musím přiznat, že ta kronická část mý práce uh, je ta, která mě asi fascinuje nejvíc. A já ty příběhy vnímám jako fascinující a hrozně mě to zajímá. <laughs> Takže možná toto bych označil <laughs> jako svůj únik, ale samozřejmě já tam nejsem od toho, abych poslouchal příběhy, ale já musím um, nějak jako rozvažovat a analyzovat a um, vidět, kdy mám zasáhnout a co dělat. A Abych nějak um, měl work-life balance, um, využívám spoustu věcí, tak <laughs> snažím se mít uh, nějak jako uh, zdravý podporný vztahy uh, kolem sebe. Uh, nemusí jich být nějaký velký uh, kvantum, ale uh, pracovat uh, na tomhle tom. Um, nějak se snažím uh, hejbat. <laughs> A v poslední době jsme udělali to, že jsme si koupili chatu se zahradou, takže předpokládám, že teď mě bude hodně zavazovat rekonstrukce chaty a nějaká starost o zahradu. Pak jsem taky člověk, který miluje umění, výtvarné umění a hudbu. To sice pasivně oboje, ale taky to zabere dost času a jsem do toho ponořený. Takže já myslím, že toho je dost. Mě ještě strašně zajímá, jestli potom, když já nevím, je to člověk, nebo vy jste člověk, který pořád slyší o nějakých návykových látkách, pořád vlastně to v každodenním životě rozebírá, tak, tak jak potom třeba na to reaguje v tom osobním životě? Jestli jako víc monitorujete, když někdo pije, nebo víc monitorujete, když někdo vykazuje nějaké rizikové chování, že by to mohlo do toho sklouznout, nebo to umíte oddělit? Tak já samozřejmě odpovím tak, že to umím oddělit. A když by tady seděla moje manželka, tak by řekla, že to absolutně neumím oddělit. A že to sleduju. A takže pravda je někde uprostřed. A jako, že se snažím... Ne... Nějak jako do toho nezasahovat, když um, to vidím třeba někde uh, v rodině, nebo tak, uh, tak to nechat těm, kterým to náleží, a nezasahovat do toho, protože uh, jako hadichtolog, uh, uh, komu já nemůžu pomoct, tak jsou ti nejbližší, jo, to bych musel odkázat uh, někomu jinému, protože to mi uh, nenáleží, no, ale určitě to sleduju a určitě jsem tou profesí nějak jako zasažený, to neříkám, že ne my máme, blížíme se ke konci, my máme na konci takové uh, otázky, díky kterým vlastně vždycky více poznáme toho hosta. A jsou to takové jako jednoduchý buď a nebo otázky a není třeba o nich vůbec přemýšlet, tak jestli můžeme začít. No, já jsem člověk, který přemýšlí nad vším. <laughs> to musí být rychlý. Tak, kočka nebo pes? Kočka. Pivo nebo víno? Hm? Pro adiktologa. <laughs> <laughs> uh, to ani nevím, jak mám odpovědět. <laughs> no, když by se mě asi víno. Káva nebo čaj? Káva. Na kole nebo pěšky? Pěšky. Harry Potter nebo pan prstenů? To jak pivo nebo víno. Pan prstenů. Krupicovou kaši. Zamíchat nebo jíst od kraje? Jíst od kraje. Pojištění a jistoty nebo riziko a adrenalin? Pojištění a jistoty. Párk v rohlíku s kečupem nebo s hořticí? Hory nebo moře? Moře. Kino nebo koncert? Koncert. Řízek nebo buchtičky s krémem? Řízek. Svoboda nebo bohatství? Svoboda. A náš podcast se jmenuje Stačí málo a vždycky se na konci ptáme našich hostů, jaký je jejich stačí málo. Může to být nějaký poselství, který třeba souvisí s tím rozhovorem, anebo to může být cokoliv jiného, co vás napadne. Myslím si, že stačí se mít dostatečně rád tak jo. Tak jestli to takhle je všechno, tak mám moc děkujeme. Děkujeme za rozhovor a třeba někdy příště se budeme těšit. Já děkuju.